Tak mě lákala možnost toho konceptu autorského divadla, kdy nejste jenom jako herec, ale podílíte se na celkové tvorbě. Já studuju herectví a hodně mě na tom zaujalo to, že to bude se zahraničním režisérem, takže zkoumat nějaké zahraniční styly a zároveň si vyzkoušet divadlo v angličtině, protože zrovna naše konzervatoř nenabízí předměty typu divadlo v angličtině, takže jsem byl hodně jsem se těšil na to. Vytvořili jsme performance, která pojednává o mládí, o našem vnitřním dítěti a myslím, že všichni jsme se do toho hluboce ponořili a získala jsem mnoho inspirace, nové přátelé a spoustu skvělých zkušeností. A zároveň bylo zajímavé projít celým tím procesem, protože to bylo to devising theater, je něco, co jsem si ještě vlastně nevyzkoušel. Ve škole tady ty možnosti moc nejsou, ani nikdy jinde jsem na něco podobného nenarazil. Takže to bylo pro mě hodně obohacující a mám spoustu poznámek a věcí, ve kterých asi budu pokračovat a budu se tady dál v tomhle vzdělávat asi.